Všichni, kdo umí šít, anebo se to chtějí naučit, mají teď tu možnost během několika minut vytvořit střihy podle míry. Toto je možné jen díky střihovému systému, který se už v roce 1935 vyvinul v Německu a mezi tím je již v 17 řečech k dostání. Je tedy k dostání pomalu na celém světě. Tento systém se jmenuje Zlatý střih a bazíruje na stejnojmenném matematickém vzorci, který mimo jiné znamená, že se v lidském těle míry opakují nebo k sobě stojí v určitém vztahu. Zde pár příkladů. Rozpětí lidských rukou odpovídá také výšce postavy. 8x délka hlavy odpovídá výšce vaší postavy. Vzdálenost od zápisního kloubu k lokti odpovídá délce vašeho chodidla. Obvod pěstí odpovídá délce chodidla a pokud přiložíte váš palec k druhému článku vašeho ukazováčku, tak zjistíte, že je to přesně délka vašeho nosu. Již před stoletími pracovali podle těchto znalostí známí malíři, sochaři a architekti, Leonardo da Vinci prozkoumal hodně věcí v této oblasti. My jsme využili tyto poznatky a teorie o lidských proporcích u střihů a vyvinuli střihový systém, se kterým je možné jen s pomocí dvou měr vytvořit přesné střihy na míru. Tyto dvě míry jsou obvod hrudníku a obvod boků. S pomocí jednoduchého střihu klasické vesty vám teď ukáži, jak jednoduše tento systém funguje. Zlatý střih funguje s malými střihovými předlohami. Tady vidíte přední a zadní díl klasické vesty. Nejprve se připevní malá střihová předloha lepící páskou na papír. Franciska nám bude stát dnes modelem. Prosím, Francisko. Nejprve odeberu obvod hrudníku, míru přes prsa v nejširší části hrudníku. Franciska má obvod hrudníku 96 cm. Míru přes boky měříme také v nejširším místě v oblasti boků a ta je u Františky 104 cm. Míra obvodu hrudníku je tedy 96 cm. A míra obvodu boků je 104 cm. Pro zhotovení používáme takovýto krejčovský metr. Na jednom konci tohoto metru je upevněná stupnice, takzvaná skála, na které se nachází dvě číselné řady. Na levém okraji vidíte velká černá čísla od 0 do 8, to jsou jednotky v centimetrech. Je to pokračování krejčovského metru a na pravém kraji červená a černá čísilka, to jsou míry obvodu hrudníků a míry obvodu boků. Tato čísla začínají dole s malou červenou 50 a pokračují po dvou krocích nahoru až k černé 140. Barvy červená a černá jsou jen pro lepší rozlišení na stupnici. To znamená, že míry můžou mít buď černé nebo červené číslo. Míra obvodu hrudníku od Francisky 96 cm. Je to malé černé číslo na stupnici a k tomuto číslu ukazuje malá černá šipka. Na lince šipky se nachází malá dírka a přesně do této dírky s číslem 96 zapíchnu špendlík. Každá malá střihová předloha má uprostřed křížek. A přesně tam, kde je střed tohoto kříže, tam se upevní stupnice špendlíkem. Teď si mohu s metrem volně otáčet okolo střihové předlohy. Z této střihové předlohy vychází různé čáry, nebo jestli chcete paprsky, na kterých se nachází malá čísla. Vezmu stupnici a přiložím ji k jednomu z těchto paprsků tak, aby se dotýkala stupnice s paprskem. Přidržím metr rovně, abych tento paprsek prodloužil svým metrem. Na tomto paprsku je napsáno číslo 18. To znamená jednoduše, že se vedle čísla 18, které mi ukazuje krejčovská míra, vyznačí bod. Potom jdu se stupnicí k dalšímu paprsku. Zase stupnici přesně přiložím k paprsku, držím rovně krejčovský metr, 18, takže u čísla 18 se vyznačí bod. Potom 15. Důležité je, aby se vždy stupnice přiložila k paprsku, protože tímto získáte správný úhel. 19. 33. A vidíte, poté, co jsou vyznačeny některé body, tak se dá rozpoznat výkroj pro průramek.
35, 36, 37,5. Malá pětka vedle čísla 37 je 0,5 cm. Takže označím bod ve 37,5 cm. Další paprsek není spojen se střihovou předlohou. To se vyskytuje, pokud se bod nachází ve střihu. V tomto případě je to bod pro prsní záševek. Vidíte, že pokud přiložím stupnici k tomuto paprsku a označím u čísla 11 bod, tak dostanu bod pro vrchol prsního záševku. Později se potáhnou dvě čáry od ramen dolů k tomuto bodu. Následuje 19,5 a číslo 19. Teď jste viděli, jak jednoduše funguje tento systém. Důležité je ale, abyste vždy mysleli na to, že všechny díly a části střihu, které leží na a nad pasem, se vypracovávají pomocí obvodu hrudníku. Začal jsem bodem 18, ten leží přímo na pase. Teď jsou tu ale ještě tři body pod pasem, které se vypracovávají podle míry obvodu boků, tak aby střih seděl přesně. Vyjmu špendlík ze stupnice a vyhledám míru obvodu boků. Je to tedy číslo 104. 104 je také černé číslo, zase ukazuje k tomuto číslu šipka a přesně vedle této šipky se nachází dírka, do které se zapíchne špendlík. Abych mohl upevnit míru obvodu boku a zase zapíchneme naspět do kříže, který se nachází na střihu. Nyní pracujeme s mírou obvodu boků a můžeme dokreslit tři zbylé body pod pasem. Jedná se o čísla 20, 21 a číslo 26. Poté, co jsou označeny všechny body, můžu odebrat klíčovský metr se stupnicí ze střihu a teď již vidíte, jak se nám krásně rýsuje silueta střihu. V dalším kroku se spojí body tak, jak nám ukazuje malá střihová předloha. K tomuto použijí speciálně upravené krejčovské křivítko, se kterým nám to půjde velice dobře. Tady vidíte, jak to krásně jde. Rovné části se spojí velice jednoduše. Zde se spojí vždy dva body jednou čarou, ale v zaoblených částech dávejte vždy pozor. Když spojujete s tímto křivítkem, abyste spojili tři body najednou, potom se povedou výkroje velice dobře. Průramky, výstřihy, také tady se spojí tři body najednou a prsní záševek. Prsní záševek vede od ramen dolů k bodu, který jsem označil číslem 11. Nahoře vidíte, že myslíme na záševku ještě na přídavek látky a vidíte, malá střihová předloha je zvětšená podle naměřených měr. Nyní ještě vyznačíme detaily, které můžete na malé střihové předloze vidět. Jako třeba vyznačení pasu, ten prochází bodem 18 a vede rovnoběžně se spodním okrajem. Přední polovina prochází tímto bodem a je rovnoběžná s předním okrajem. Na krejčovském křivítku máte také různé velikosti knoflíků, tak se tady můžete už označit i knoflíky. Doma si ještě přesně odměříte jejich vzdálenosti. Také směr nití je vyznačen, ten jde rovnoběžně s přední částí, to nám ukazuje malá šipka, vyznačená na malé střihové předloze. V průramku vidíte i písmeno A. Toto označení naleznete i na průramku zadní části a je to pomocné označení při sešívání do dílů. Ještě boční záševek, který je tady hezky označen. Záševek se na pase označí jen formou čáry, protože obvod těla je pohyblivá míra a nedá se určit. Ta se později při zkoušce zašpendlí tak, jak to dotyčnému vyhovuje. Když je střih hotový, tak se může odebrat střihová předloha z papíru a tam, kde byl zapíchnutý špendlík, je vidět dírka, kterou by si měl každý i hned označit. Teď se může střih vystřihnout. Nyní vytvořím prsní záševek. Boční záševek podle označení a na pase se pak na látce přesně zašpendlí. Já tady zašpendlím špendlíkem něco, aby ho alespoň naznačil. Františko, mohu vás ještě jednou poprosit sem ke mně? Abychom ukázali zkoušku, jak střih sedí. Prosím, zde si přidržte střih prstem. Vidíte, že přední díl nám jde rovně, tak jak to od střihu očekáváme. Na ramenou sedí šířka ramena milimetr přesně. Když mi nazvednete ruku,
Tady vidíte, že střih sedí úplně ukázkově, protože jsme zde pracovali s přesnými mírami. Tady vidíte, že i pas sedí ideálně, výstřih střed předního dílu také. Děkuji pěkně. Zde vidíme, jak rozlišné střihy mohou vzniknout při jiných mírách. Toho můžeme dosáhnout jen tehdy, když budeme pracovat podle měr naměřených a ne podle velikostí. Tak teď jsme viděli, že Františce pas přesně sedl, ale není tomu vždy tak. Stane se, že dvě postavy mají stejné míry obvodu hrudníku a boků, ale výška postavy je rozlišná. Tady hovoříme o zvýšení a snížení pasu. Nejprve vyzkoušejte, jestli pas sedí nebo je položen výš nebo níž. V tomto případě povedete rovnoběžku středem kříže souběžně s pasem. A zde buď prostříhnete a vložíte proužek, tím se vám pas sníží, nebo zde přeložíme a tím se nám pas zvýší. Jak vidíte, když se vede tato čára v kříži, zůstane vám forma střihu naprosto stejná. Střih nebude pozměněn a my dostaneme pas tam, kde ho přesně potřebujeme. To je asi jediná změna, kterou budete muset udělat, když pas nesedí. Také u kalhot a sukní je možná tato změna, kdy musíte dát pozor na délku a zase rovnoběžku vytvoříme s již stávajícím pasem. Ten buď snížíme normálně nebo na boky nebo do poloviny boků. Tak funguje zlatý střih. Jestli se vám líbí a věříte si, tak se dejte do práce, máte možnost obměnit celý svůj šatník podle našeho souboru. V tomto souboru naleznete vše, co ke střihům potřebujete. Samozřejmě originální měrnou stupnici, takzvanou skálu, na kterou je celoživotní záruka. Je zde fix, dva špendlíky a lepenka a kryčovské křivítko v papírové formě. Také je zde popsáno ještě jednou vše, co jsem vám tady popsal a co jste nyní viděli. Takže když byste si nevěděli rady, tak prostě znovu pročíst. Jak vezmete míry obvodu hrudníku a boků, jak přiložíte střihovou předlohu na papír a vezmete míru do skály, jak potom zapíchnete na střed kříže a že všechny body na a nad pasem vypracováváte s obvodem hrudníku a vše pod pasem z obvodu boků. Když spojujete body v křivkách, že spojujete vždy tři body na jednou. Zde vidíte i směr nitě, jak na látku střih položit. Nezapomenout přidat na švy a záložky, doporučíme 1 až 2 cm, to tento systém vyžaduje. Ještě bych chtěl pár slov k novinkám ve střizích. Čtvrtletně vychází takzvaná doplňková móda, kterou si můžete doobjednat. Ještě snad jedno bych chtěl podotknout. Abych nezapomněl, zde naleznete také vysvětlivky všech symbolů, které jsou v tomto souboru nebo jak chcete učebnici použity. Jsou zde seřazeny jednoduše podle abecedy. Dále je zde ještě několik rad pro začátečnice. Jak přišívat knoflíky, háčky, jak tvořit dírky, přišívat rukávy a manžety. Naleznete zde i návod na pletení, ten je také v návodu. Pokud rádi pletete, můžete si zhotovit se systémem také velmi hezké pletené modely. A co je nejdůležitější a hlavní část této knihy, to jsou samozřejmě vlastní modely. A zde máte v naší učebnici 280 různě kombinovatelných modelů, které se můžou stříhat podle libovolných měr obvodu hrudníku a obvodu boků. Jsou zde kalhoty, sukně, blůzy, šaty na jaro, léto, podzim a zimu pro všechna roční období. Naleznete zde sportovní, elegantní i klasické modely a pokud se vám nějaký model líbí, jednoduše vyjmete stránku a na zadní straně se nachází malá střihová předloha s křížkem a čísly. Když budete se stříhem hotovi, tak můžete předlohu vrátit zpět do souboru a položit si knížku vedle šicího stroje. Nezabere žádné místo a máte vždy modely při ruce. Jsou to opravdu překrásné modely v této učebnici, které můžete zhotovit na jakoukoliv postavu. A pokud se vaše osobní míry změní, tak to nehraje vůbec žádnou roli, protože tady máte vždy možnost si individuálně střih podle potřeby zhotovit. Pokud tedy umíte šít, tak teď již můžete také stříhat se zlatým střihem.
Byli bychom rádi, kdybychom vás mohli v brzké době zařadit mezi své spokojené zákazníky. A pokud se rozhodnete pro náš soubor Zlatý střih, tak vám přeji už teď, také ve jménu naší rodiny, hodně zábavy u střihu a hodně zdaru. Váš Frank Lutterloch.